Lidé rádi poznávají něco nového a vrací se ke kořenům do minulosti. Golfové kořeny jsou velmi dlouhé, ale o to krásnější. V Hickory golfu se na ně dá krásně zavzpomínat, zahrát si na greenech s dobovým vybavením a oblečením, které stylově připomíná dobu i 100 let starou. V sobotu 20. června se 9-jemkové golfové hřiště v Semilech stalo dějištěm letošního šampionátu v Hickory golfu s názvem Czech Hickory Championship 2020. Pro ty z vás, kteří výraz Hickory golf slyší úplně poprvé, jsme o malé vysvětlení požádali hlavního pořadatele turnaje Dalibora Procházku. V Semilech se letos uskutečnilo tradiční mistrovství České republiky ve hře hickorovými holemi, což je vybavení, které se používalo zhruba před 100 lety. Je to pořád golf, ale je to takový návrat ke kořenům. A snažíme se vždycky pořádat mistrovství na těch hřištích, která mají nějaká výročí. Tady v Semilech se letos slaví 50 let založení hřiště. Proč vlastně jsme pořádali tady a jak se k tomu místní klub staví, bych se rád zeptal člena zdejšího klubu, ale zároveň prezidenta České golfové federace a člena výkonného výboru Evropské golfové asociace Zdeňka Kodejše. Samozřejmě pro Semilský klub je to velká čest, protože, ty jsi říkal, hickorovými holemi se hrálo před 100 lety, ale v Semilech s nimi ještě část osazenstva před těmi 50 lety, kdy se tady na hřišti začínalo hráli, a takže jsme velice rádi a je nám ctí, že se sešla sestava, která se tu sešla. Je to mezinárodní pole s německými, rakouskými, polskými a českými hráči. Takže je to zase po několika letech poměrně velká mezinárodní událost na našem hřišti. No a konečně vítěz, místní matador, který prostě vzal hikorky a všechny nás tu vyprášil. 78 ran. Der Sieger, der Lokal Matador, mit 78 Schläge, Petr Ošvrda. Hezky! Letošní šampion Petr Ošvrda podle svých slov hru historickými holemi příliš netrénoval. Na jeho výkonu to nicméně nebylo znát a pohár pro vítěze převzal právem. Atmosféru na hřišti v průběhu soutěže si pochvaloval a na otázku, zda si v příštím roce zkusí zahrát Hickory golf i jinde, odpověděl bez zaváhání. Já myslím, že historie byla započata, tak určitě rád se přijedu poprat. Každopádně gratuluju a děkuji všem, že se zúčastnili. Na turnaj v Semilech se přihlásilo téměř 50 hráčů z Čech, Rakouska, Polska i Německa. A navzdory sichravému počasí si všichni zúčastnění hru historickými holemi v dobovém oblečení opravdu vychutnali. A zatímco se spolu s nimi projdeme po greenu, pojďme si povědět ještě něco málo o Hickory golfu. Hickory golf je hra s původními golfovými holemi, převážně z období kolem let 1915 až 1925. Slovo hickory znamená v překladu druh dřeviny, konkrétně bílý ořech, který se nejvíce osvědčil pro výrobu šaftů. Vlastní hra se od hry s moderními holemi vcelku neliší. Hraje se podle moderních pravidel, jediný rozdíl je v tom, že se na hole nevztahují současná technická pravidla. Jen dobovým náčiním však hickory golf své kouzlo nezíská. I samotní hráče musí být oděni tak, aby předvedli sportovní eleganci, která vládla golfu před téměř 100 lety. Základem by měly být vyšší boty, pumpky zahnuté pod koleny a elegánská košile. A na hlavě by neměla chybět vhodná bekovka. Nejvíce golfistů v pumpkách najdete sice v tradičních zemích, jako je USA či Skotsko. Odtud pocházejí kilty, které se objevily na hřišti v Semilech. Nicméně hickory hráče můžeme potkat i na mnoha hřištích kontinentální Evropy. První hickory mač u nás byl uspořádán na hostivařském hřišti v Praze v roce 2008 a rok poté se konal první republikový šampionát. Kouzlo hickory golfu spočívá v tom, že přináší hráčům nový zážitek ze hry, úctu k tradicím i radost z každé pěkné rány. Zasvěcení tvrdí, že moderní golf je už vlastně úplně jiný sport. S hickorovými holemi a starými dřevy, které byly ještě opravdu ze dřeva, je prý mnohem důležitější rytmus a rovnováha než síla a přesnost.